Nejlepší streamer, nejlepší streamer, nejlepší streamer vždycky nás poslechne, dělá to, co chceme, není toxic, nereaguje na slováky, nejlepší streamer, nejlepší streamer, dělá to Dělá to i pro něco jinýho než peníze, má nás rád, odpovídám na zprávy. Nejlepší streamer, nejlepší streamer, je velmi funny a není vůbec toxic. Na cokoliv se zeptám, odpoví mi hned. Nejlepší streamer, nejlepší streamer, jo, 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 jo.